Vítejte, přátelé. Pojďme se opět podívat na 10 nejčerstvějších audioknižních novinek. Vydavatelství One Hot Book připravilo audioknihu Roky, memoáry nové francouzské laureátky Nobelovy ceny za literaturu Annie Ernaultové. V režii Michala Bureše čte Eliška Balcerová. Nezapomenutelný a jedinečný Vlastimil Brodský je bezmála 10hodinový soubor nahrávek z archivu Suprafonu, představující tohoto vynikajícího herce v tvorbě pro dospělé posluchače. Šestým dílem pokračuje asijská sága Jamese Clevela, kterou ve zvukové podobě vydává Audiotéka. Drsný příběh z období iránské revoluce koncem 70. let Smršť čte Jiří Švarc. Všechny milovníky historických románů jistě potěší Královnin nápadník, audioknižní příběh Hany Whitton, odehrávající se v Anglii roku 1553, čte Jana Čtvrtecká, vydává Tympanum. Ze spolupráce vydavatelství MOBA a Audiotéka vzešla nahrávka četby původní české detektivky Pro oči nevidím, Marie Horové. První případ psychologa Martina Steina čte Petr Štěpán. S českou detektivkou přispěchalo i Tympanum, které připravilo audioknižní verzi knihy Petra Eidlera Na šábes se nevraždí. V minulosti budete pátrat spolu s Martinem Prajzem. Stejný vydavatel, tedy Tympanum, přináší i něco pro odlehčení. Audiokniha Patrika Taylora Doktore, teď to chce klid, přináší další humorné příběhy z irského venkova. Čte je Otakar Brousek. Mezinárodně uznávaná supermodelka a supermáma May Musk sepsala příběhy z profesního i osobního života. Audioknihu Když má žena plán vydává Audiotéka a Jota, čte Vilma Cibulková. Ze společné produkce vydavatelství Publixing a Schwabach vzešla další audioknižní novinka Padrého klan slovenského autora Marka Vagoviče. Thriller ze zákulisí policejní mafie čte Milo Král. Naučte se vyjednávat podle principů FBI a uvidíte, že už zítra dosáhnete svého. To alespoň tvrdí Radim Pařík ve své audioknize Umění vyjednat cokoliv. Vydává ji Grada, čte sám autor. Audioknižní novinky pořídíte nejlépe na Audiolibrixu. Jejich přehledy pro vás připravujeme v naposlech.cz.